Jo. Cítil jsem se křipo na frekvenci, jak se tam řeší. Prigrow Street je to posta, hned vám povím. Jemdy, ten far, posíláme vám místní jednotky. Psst. Okej. Baranči. Máme, máme. Ale já mi zrače pretem. Au! Tak môžeš. To bude hodnejšie, mi to príde. Vysekali som. No jo, no. Scouty 40, vyjíždí to zezadu, vyjíždí to zezadu. 24, mám dát, to vyjede. Mám vizuál, že pokud je se ve něm starvé, jde se celou... Oho, bože můj, bože! A Joši, vole, na tři, jo? No. Raz, dva, tři. No ale počkej, musíme si říct, co uděláme, vole. Ukradneme auto. No tak jdeme, vole. Jdem na to. Pojď nás, máme vyhlídnutý jaký? Ne, musíme to obejít, jdeme spodem. Musíme tak. Na to od lesa. Dobré. Raz, dva, tři. Panos. Če? Tady máte pozdrav od family, svým ty. Jste v pohodě. Dobrý, dobrý, můžete, budete moc chodit. Jo. Připrav auto. Děj, vystupuje, vystupuje. Já ji taky dostal. Dělejte, dělejte, dělejte! Počkej, počkej, počkej! Tak má kvůli dva hasiče, dělej! Lucy! Lucy! Co je? Co se děje? Ne, pojď. Jako tou náprší? Pane, ne. Trapný, já nevím, kde jsou ty čísla. Nedáme, ne. A teď máš šikalou, který tak on nedá. Sabro. To je Herkon. Sab, sab. Počkejte, já se podívám, jestli tam vůbec máte přístup. Proč jsem venku z těch celých? Proč mě nikdo neřeší? Protože to bude muset udělat kolega. Dělej to je ale do prdele už. Okej, okay, čau bro. Zdar. Zatím. Vidí to 7 lidí tady na mě mi zle z vás. Rychle utíc. Pohodě, pohodě, kejčo. Pohodě. Že utekli jsme z vězení, ty oni ji nenechali bejt. Davis. Držím jako Davis ježdě hrozlo v tom bulváru. Pojďte východně. Tam jsou na venu. Následně jižně se odnotují